Druhé finálové utkání ze Zlínem bude hodnotit vsetínský útočník Adam Hořanský. Adame, vzhledem k tomu množství střel nabízí se asi zásadní otázka, zvlhl Vsetínu střelný prach? Já doufám, že ne, ale nás trošku zaskočili ty první dva góly. Ono to bylo vlastně dvě střídání po sobě, jsme dostali dva góly a ono Zlín prostě dobře brání a těžce se do nich tlačí, takže ty střely jako bylo jich velké množství, ale ve finále to z poloviny nebyly úplné loženky, takže já si myslím, že střelný prach určitě nezvlhl a do dalších zápasů si myslím, že nám to tam snad začne zase padat. No. Jak moc může hráče nebo i mužstvo frustrovat, že i ten začátek jste měli znovu aktivní, Zlín do 10. minuty prakticky bez střely a hned první dvě skončily ve vaší brance? Tak mě to trošku připomíná ten loňský rok, ono je to prostě podobné, oni čekají na chyby a dokážou je potrestat a Max to má v té bráně strašně těžké, protože na něj prostě půlku třetiny nic neletí, on tam je studený a samozřejmě prostě děláme tam potom zbytečné chyby, některé věci se tam musí ještě zlepšit a já doufám, že v těch dalších dvou zápasech budeme úspěšní a vyhrajeme. Sám si to naznačil, nabízí se paralela s tím loňským druhým domácím utkáním na Lapačity, sám si to zažil, ale přišlo mi, že dnes možná Dan Huf nebyl úplně tím rozdílovým elementem, spíš naopak vám chybělo trochu štěstíčka v té koncovce. No, samozřejmě, ale i dneska tam pochytal některé věci, tam měl prostě, dneska to z něj tak nepadalo jako včera, ale myslím si, že loni podával teda, nebo loni chytal líp než letos, no, takže musíme před něj chodit, musíme mu to znepříjemňovat a musíme ty puky dostávat z vrchu na bránu a musí tam být prostě Chumel a musíme tam nějak docpat na škaredé góly, protože dneska padl z toho vlastně ten vyrovnávací a od toho bychom se měli prostě odrazit a takové góly jsou nejplatnější. Na druhou stranu předvedli jste ve druhé třetině obrovské odhodlání s tím nepříznivým stavem utkání něco udělat. Byla z toho kontaktní branka, pak v té třetí se vám podařilo docílit i toho kýženého vyrovnání. Může i tohle svědčit o silném charakteru mužstva, že právě se mu vyplatila ta trpělivost? Určitě, ale myslím si, že Zlín byl paradoxně dneska trpělivější a proto vyhrál, takže jo, samozřejmě vážíme si toho, že něco to ukázalo, my jsme ten zápas srovnali, bohužel jsme ho nedotáhli do vítězného konce, ale série je to na zápasy 1-1 a my jdem dál a ty další dva zápasy ve Zlíně teďka chceme určitě vyhrát a porveme se o to. Mluvili jsme o tom, že ta série se zatím vyvíjí hodně podobně jako ta loňská. Před rokem byl klíčovým faktorem právě uzmutý zápas na ledě soupeře. Co udělat teď pro to, aby se ve Zlíně neopakoval ten loňský scénář, kdy vlastně i letošní základní části jste si to prožili, kdy jste Berany přehrávali, ale přesto jste odjížděli s hlavou sklopenou? No, jak říkám, musíme být prostě trpělivější a v určitých fázích toho zápasu to nehnát tak úplně dopředu bez hlavě v některých situacích. Prostě oni dneska měli 3 protiútoky, kde za sebou nechali půl, kdyby prostě se jim tohle nestalo, tak jdou 3-1 nebo 3-1 jdou do brány, takže byly tam prostě situace, na které si musíme dát pozor a musíme být určitě trpělivější než loni. No. Adame, ty jsi vsetínský odchovanec, už si toho zažil dost, všechny ty 3 finálové série. Jak se ti hraje tady v téhle atmosféře před vyprodaným Lapačem? Bylo vidět, že i fanoušci dneska vás ženou za tím druhým bodem. Jo, já si tohle z toho prostě vždycky užívám, protože to je, ještě je to se Zlínem, protože svátek hokeje, lidi jsou na to natěšení, fandí a my jim za to strašně děkujeme a doufáme, že v těch dalších zápasech jich přijde ještě víc a že ta atmosféra bude ještě se stupňovat a bude ještě o level výš. Série se tedy stěhuje za kopec do Zlína. Jaký bude teď váš nejbližší program? Tak si myslím, že zítra budeme mít asi dobrovolný let a v pátek se budeme chystat už na ty dva zápasy, takže
zítra si trošku spočnem a v pátek bude určitě nějaký meeting, kde si rozebereme některé věci, které jsme udělali špatně, nebo naopak se ukážou i ty dobré věci, aby nás to naladilo na ty dva zápasy, a já doufám, že je zvládneme.